Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z ze Cities Skylines. Máme rozestavené krásné městečko tady v Holly Heights, District Holly Heights. A máme tady Amity District. A dřevařský průmysl, ale byla mi dána rada, že vlastně naše obchody potřebují zboží, které pochází právě z toho jakoby normálního obecného průmyslu, které nějakým způsobem nespecifikujete, takže bychom asi měli nějaký postavit. Je možný, že oni to budou dostávat z obyč, tady budou dovážet okolo, ale asi samozřejmě do budoucna bude chtít taky nějaký vlastní průmysl, kde pak máme celý ten distrikt. Tak je možný, že bychom to udělali tady, takhle bychom to zavedli a celou tu stranu takhle bychom nechali volnou prostavbu a tady napravo bychom to dali trošku takhle do toho průmyslu. Takže si tam uděláme nějakou silničku. Tak. Tak. Nějakou zatáčku hezkou. Celý to tady takhle postavíme. A tohle by mohlo být náš průmysl. Jsou tady dvě úžasné křižovatky, které opravdu budou blokovat těžce dopravu, ale proč ne? Velká poptávka po bydlení. To bude do budoucna, tam to necháme. Velká poptávka po bydlení, no tak ji musíme tady hezky ukojit. Postavíme tady spoustu baráčků. Musíme splnit zase nějaký ten milník. Tady tyhle to jsou fakt úžasný místa, tam se toho moc nepostaví, nějaký ten obchůdek asi. Budeme moc zrušit tuhle stu. Ty kabely ty budeme moc zrušit, ne už? Jo, výborně, buldozer, s bohem. Tak, a budeme tam moc postavit zase nějakou tu silnici. Protože jsem chtěl vlastně, aby to bylo využité tak nějak do mrtě, což v podstatě bude. Tak, výborně, zase trošku tady dáme. Ale hele, počka. Máme vůbec nějakou školu? Máme školu, máme jednu školu. Kolik tam má škola studentů? Škola má 235 studentů z 300. Což je poměrně slušné. Kolik máme obyvatel? 1659. Potřebujeme asi ještě možná jednu školu. Kolik máme peněz? 40 tisíc. Mám takhle ještě. Hasiče máme. Když tady je to docela problém a tady je to docela problém. Tady je taky velký riziko, ale to bude tím si myslím spíš, než že by to bylo daleko, že pracují s dřevem, tak to je jasný. A vůbec, že to je průmysl, tam je obecně větší riziko. Policejní stanici máme, ta je úplně v klidu. Tu školu by to chtělo teda nějakou. Tu školu by to chtělo někde jako tady. Tady by to bylo úplně krásný, ideální. To by jsme ale museli zbourat nějaký ty domky tady. Chtěl by to jenom dva zbourat. Tyhle dva. Sorry lidi. Musíte se odstěhovat. Tak. A školu. Problém je, že nás to bude zase stát nějaký prachy. Kolik? 160 na týden. Tím nám klesne zase náš příjem. Což je trošku nemilé, ale hold, lidi to vyžadujou. Tak, nesmíme zapomínat taky na tyhle ty věci. Na parky. Parky jsou docela důležitá věc. A oni z toho občas pak mají depku, že tam nikde nemají žádný takovýhle jako obveselení. Tak, co kdybychom jim tam postavili takovou... Takhle, jakože cestičku. Postavíme jim tam park, ale tady to můžeme ještě takhle navázat.
Jo, výborně. A postavíme jim tam nějaký ten parčík. No nepostavíme, protože ten parchant, on to nebere jako to, on to nebere jako... On chce normální... Ježíš, to je blbý. Všechny jo. Všechny chtějí. I zahrada japonská. I japonská zahrada, stromy ne, no. No nic, ale jak to uděláme normálně, tak tady uděláme takovou hezkou cestičku. Takhle kolem, jakože dokola. A uděláme jakože náš vlastní park. Tam budou stromy vysázený a... Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Takový tři megastromy. A ještě tenhle tady dáme, tak. Tak a mají tady takový menší les, takovou hezkou cestu a můžou si tam jít užívat. Tak. Dobrý. Co dál, jak jsme na tom s elektřinou? S elektřinou jsme na tom poměrně blbě. Teď otázka samozřejmě zase, co je na tom blbě. Tady to, nebo tohle z toho? To je úplně vždycky to nejhorší. Ale bude na tom samozřejmě asi tohle městečko, takže dáme tohle 8 MW. To by mělo trošku zvednout. Super, trošku to zvedlo. Opět stoupá poptávka po bydlení. Kolik je další milestone? 1900? No tak to máme za chvilku. To máme za chvilku, tady postavíme hezky ty baráčky. Z tohle uděláme obchůdky. Tak. Budou na rohu takový obchůdky. Tady bude jaký obchůdek. Tady bude dům. Jo, my tady budou všude. Tady bude malinký obchůdek. Tak. To by snad mělo na chvilku vystačit. A teď se přesuneme sem. Tady se totiž bude nacházet naše zemědělská oblast. Ale, no. Teď je problém, že zemědělská oblast vyžaduje spoustu... No ne spoustu, ale prostě nevzdělaný lidi, no. To je trošku takhle zakryjeme. Tohle to... Jo. Pravím. To můžeme odstranit, super. A... Specializace žádná. My máme specializace odemknutý. Máme. Otázka je... Tady. Dobrý. Tak. A zatím postavíme tady... Tyhle dvě bychom mohli postavit, uvidíme, co to udělá. Problém je, že tam nemáme vodu. To je celý takhle... Děláme. Super. Možná bude ještě problém s elektřinou, ale uvidíme, až se to postaví. Už se to tady, ty baráčky dostavěly, to je krásný. A výborně, dosáhli jsme 1900 obyvatel, máme veřejnou dopravu. Autobusy konkrétně. Tak, můžeme se specializovat na ty horniny, kovy a tak dále. Nová politika recyklace, no jasně, to zavedeme, recyklaci. A máme tady nový typy silnic, dálnice a velký kruhový objezd. A vodní elektrárnu, super, takovou vodní větrnou. Hřbitov, ten se bude taky hodit. A vlastně autobusový, to je úplně nádraží, ale taková konečná stanice pro ty autobusy. Tak. Dostali jsme vlastně takovou ještě finanční injekci, tak to se nám bude hodit určitě. Tady máme ty unikátní budovy, to za určitý ty úspěchy dostáváte vlastně ty
ty unikátní věci. Tohle to je socha bohatství. Že bychom jí sem dali, jenže ona je taková hlučná. Ne, dáme tam normální park, ono těm lidem, to chce už ze začátku tam spát ty parky, protože pak vlastně na ně nemáte moc místa, aniž byste něco jako nezbourali, což je vždycky takový nemilý něco bourat. Tam dáme ten malinký parčík, oni jsou z toho happy a další dáme asi pak sem. Co, tady to on z toho dětský hřišťátko dáme sem. Oni z toho taky budou úplně happy. Tak. Výborně. By z toho měli začít být trošku nadšený a levelovat. No, už nám jedou nahoru. Už nám jdou nahoru. Je paráda. Tak, a teď je obrovská zase poptávka po komerčních zónách jako takovejch. Ale tady už nám začíná... Ještě zemědělství. Wow, to je super. Hypermoderní zemědělská oblast. Co to je? To je ready sliced fruit. A nemají elektřinu, samozřejmě, že nemají elektřinu. Jak byste mohli mít elektřinu, když tam nevede nic? Ne, mají, když je to spojený, tak co kecáte? Oni možná nemají, protože jí je málo té elektřiny. Ta jedna na to asi třeba nestačí, no. Můžeme teda ty vodní, jakoby... Můžeme. A je tady spousta, takže 20 wattů. To je krásný. Dáme to sem, ať nemusíme prodlužovat nic. Jsou dražší teda o něco než ty... Než ty větrný, normálně, tyhle stojí 12 000, tohle jenom 6 000, takže polovinu, jenže tyhle dělají 8 MW a tyhle dělají až 20 MW. Což je super. 10 MW je vždycky lepší než 8 MW. A problém s elektřinou se vyřešil, paráda, furt velká poptávka po obchodech, tak uděláme nějaký obchůdky. Kde bychom tady udělali nějaký obchůdky, ale tady uděláme obchůdek jeden. A tady uděláme obchůdek. Já jsem si říkal, tohle to ještě bychom mohli spojit. Je to nemusí celý vody objíždět. Jo, spojíme to. Takhle, nebo tak. Takhle. Tam je jako křižovatka. Tak a uděláme tady obchůdek, tady obchůdek, tady obchůdek, tady obchůdek, tady, tady. Tak, je tam obchůdku, že by si z toho jeden poto a... Voda je všude zavedená. Výborně. Tak, další milník je... Co? 3800. Super. Teďka. Autobusy. Kolik to stojí, pro boha? 30 000. Tak to bychom byli docela těžce na mizině. Abychom byli na mizině. Skoro. Chtěl by to trošku... přidat. Ale oni to musí objíždět celý přes město. To je nemilé. Tak, tam dáme takhle. To je hrozný, ale ta křižovatka. To chce kruháč. Chce kruháč. A možná rovnou ten velký asi. Celý to zbouráme. Ať tady máme místo. A dáme tam takhle... A já tam nechci, aby se to napojilo. Mají nechat úplně normálně ten kruháč bez těch silnic. Ty silnice jsou tam na dvě věci stejně. Tak, výborně. Stejně člověk smaže. Tak. My už můžeme stavět ty velký jednoproudý silnice. Můžeme, to jsou tyhle, že jo? Jo. Tak. Vždycky si to udělal hlavně správným směrem.
aspoň, aby se vám nestalo. Tak. Tak. Tady teoreticky vlastně je to úplně, úplně napřed, protože tam může, už by, může být jenom jedna silnice, tam uděláme klasickou, ale tříproudovou silnici, která provede, která povede přímo do města. Takhle. Tak. Ty nákladáky si tady chvilku budou zmateně toulat, ale nakonec pochopí, jak to funguje teďka a pojedou tam, kam mají. Borně. Si říkám, jestli by nebylo od věci rovnou napojit ten průmysl na tu dálnici, až teda ale budeme rozšíření tady a vykašlat se na ten kruháč. Ten kruháč bude zasekaný vším možným. To je jedno. Ale ulevili jsme dopravy tady, co míří přímo do města. Teďka vlastně hlavní provoz bude zde. Tady budeme muset asi brzo upgradeovat silnici. Ale tady už nebude stačit. No super. Tak se nám... Co je tohlensto? Jo, vidíte to. Oni jsou naštvaný, že tady je velký hluk. No jo, oni ty turbíny asi budou dělat docela... Jo, jo. Tam už teda nikdo bydlet nebude. Tam už na to kašlem. Tady, v tomhle. To bylo jediný, co tady budou bydlet. To je asi nějaký levný bydlení, ale... Začneme tady, hele, hoří nám. Co nám hoří? Hoří nám obchod. Hoří nám Big Bite. Zachraňte Big Bite. Někdo připálil hamburgera. Šup. Tady si taky stěžujou na hluk. No už ne. Stěžovali. Jdou hasiči už, nebo co jako? Kde jsou hasiči? Se flákaj. Tady, ne. Tady, už hasej. Zachraňte hamburgery. Co bysme pak tady jedli? Ale jako jo, vypadá to pěkně, no, ale jasně no, dělá to asi velký hluk. Takže to je trošku problém, no. To pak samozřejmě asi se nebude každému líbit, že tam bydlí takhle u hlučných turbín. A obrovská poptávka po bydlení, tu musíme samozřejmě co? Ukojit, tak to tam naházíme všechno. Tam hezky všichni bydlej. Tak. Co, chodí někdo do parku? Jo, choděj. Minulý týden tam bylo 8 lidí. A to se vyplatilo. Kolik to stálo? Byl tenhle, že? Jo, 8 lidí. Stálo to 1250 dolarů. Ale jo, proč ne? Hele, někdo nám tady umřel. A to už začíná být trošku problém, protože... protože to bude chtít hřbitov. No jenže my hlavně nemáme vůbec to. My nemáme vůbec kliniku žádnou. Postavíme tady a pak druhou postavíme tady, až se to tady rozroste, jo? Asi jo. Super. To je jedna klinika, no ale ještě budeme muset postavit to, ještě budeme muset postavit hřbitov, kam dáme hřbitov? To teda nevím, kam dáme hřbitov. No tady samozřejmě nemají lidi, protože všichni chodí do školy a nemáme nevzdělance. No to je problém s tím zemědělstvím, já nevím. Tomu zemědělství jsem tady vůbec nepřišel na kloup. No a tady zase mají málo vzdělaných zaměstnanců, no tak. Střední školy už můžeme postavit, ale to nechci. Musíme někam dát hřbitov. Hřbitov musíme dát někam na důstojné místo, takže asi ne tady do průmyslových oblastí. Hřbitov bychom mohli dát tady takhle k moři, na pobřeží. Tady stejně budeme stavět to. Tady budeme stavět ještě elektrárny.
Tady bychom mohli udělat takhle na pobřeží hřbitov. Bude to asi blbý u těch turbín, ale... A jo, jenže oni to zase nepoberou, co? Bude muset udělat zase nějaký. Tady uděláme zase nějaký menší projekt. Náš. S bydlením. Uděláme nějaký... Kliky, háky. Tak, výborně. Jsme to postavili. No, jenže teď je otázka, co s tím. A když postavíme hřbitov. Sem. Tak to pobere. Skoro. Mohli bychom ho postavit sem. Lidi budou teda čumět na hřbitov, no. Ale tak můžeme ho... Ale oni jsou z toho šťastní, jim to nevadí. Proč ne? Můžeme ho obě stavit pak stromkama. No, tak. Oni jsou z toho šťastní. No, dobrý. A já myslím, že takhle jsme se zase trošku rozrostli. Už máme 2127 obyvatel. Co je další? Jsem říkal 3800. Výborně. A budeme moci se dále rozrůstat. Hele, uděláme recyklaci, ne? Lehce snížená akumulace odpadků a lehce snížený příjem z daní. No proč ne? Ale aspoň bude recyklace. Nebudou všude odpadky. No, tady se jim to moc nelíbí lidem. Můžeme to přesunout. Dáme to sem. Tak, on se to přesune. Oni by mohli být z toho víc happy, ne? Možná jo, uvidíme. Já vám teda pro tentokrát děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.